Dobrý den, diváci, vítám vás Mike ze CGS, je to se mnou Radek. Dar. A jsme u Geek Talku 69. inu, takže tady v této sérii jako obvykle si shrneme nějaké ty novinky na kanále, budeme reagovat na nějaké zajímavé komentáře, které nám právě přišly pod naše videa, řekneme vám, co zajímavého se nám stalo za poslední týdny, no a potom se snad také stihneme podívat na komentářové sekce předchozích Geek Talků. Tentokrát tu mám otevřenou 9. část Geek Talku 66., jestli se nepletu, a ano, je to tak. 10., 11., 12. a 13. tu jsem si radši ani neotvíral, protože je podle mě docela jasný, že to dneska nestihnem. Na druhou stranu, v samotné série Geek Talk teďka v těch předchozích dílech, to znamená 68., 67., tolik nějakých extra zajímavých dotazů nepřišlo, takže prostě můžeme trošičku zvolnit a prostě reagovat na všechno postupně budem, ale není tam nic vždycky tak důležitýho, aby jsme museli nějak spěchat, takže to pojedeme pěkně v klídku během těch 30 minutek, co by tohleto video tak přibližně mělo trvat. Takže pojďme zahájit tady úvod tím, že řeknu, že technické dotazy právě do série Geek Talk nepatří, od toho je tu samostatná videosérie Tech Talk. Máte to napsáno i v popisku každého našeho videa, kdybyste náhodou byli někteří noví diváci, jak potom taky některý píšou, že hej, my jsme tu noví, my to nevíme, tak ano, chápu, dobrý, podívejte se do popisku, máte tam spoustu důležitých informací, včetně FAQ. Tak, dalším bodem tu je, že tadle to už opakujeme docela dlouho, ale je to tady třeba zase znova říct, protože nám se začaly chodit ty dotazy, které se toho přímo týkají. Streamy teďka děláme častěji, než jsme dělali v minulosti, a na tu streamovanou tvorbu skutečně přecházíme, jak jsme zase řešili právě v tom Geek Talku 66., proč tomu tak je. Takže protože teď děláme častěji ty streamy, tak třeba tyhle ty Geek Talky nebo i jiné videosérie, které jsme doposovat dělali, tak nemůžeme dělat tak často, protože my se prostě rozdvojíme, náš čas je prostě omezený na tu tvorbu. Co se týká teda těch streamů na našem Twitch kanále, tak tyhle ty můžou být teda neohlášené, ale snažíme se taky ohlašovat, kdykoliv je to možné. Například teďka si můžete tady povšimnout, že 14.12. od 19.00 máme naplánovaný další livestream Shoguna 2 Total War. Máme to tady hozený na Twitchi i v událostech, takže pokud jste si dali tady náš Twitch kanál vlastně sledovat, tak by vám ta informace o tom měla vyběhnout. Pokud tam máte dokonce ten zvoneček, tak pokud začneme streamovat, tak vám se odešly notifikace. Tady tyhle ty události sdílím na naší Facebook stránku, o tom, že je livestream, dávám informaci i na naší Steam skupinu, takže v žádném případě by vám nějaká ta informace uniknout neměla, dáváme to prostě na kolik? Na 3 místa. A někdy jo, a ještě vlastně na YouTube samotný potom dělám pozvánku, kterou jsem si, Radku, podle tvého doporučení udělal tu výchozí defaultní, možná už si viděl, kde jsem to krásně tak jako řekl, i kdybys náhodou někdy, víš co, livestreamoval, ty i na tebe jsem myslel, víš co, jsem to zahájil slovy. Dobrý den, milí diváci, inu v tuto chvíli já, nebo Radek, nebo možná my oba pro vás děláme livestream, ale když jsem tohleto, jako v tu chvíli, já jsem to dělal z patra, se přiznám, jo, a jako mě v tu chvíli, v tu půl vteřinu, když jsem začal přemýšlet, že bych měl zmínit i tebe, prostě v mysli proběhl takový ten celý svět. Já jsem si říkal, tyjo, to by byl úplně jiný svět, kdyby začal Radek streamovat, to by najednou mohl dělat streamy z téhle hry a z téhle hry a téhle hry. No prostě tolik věcí mi napadlo během té půl vteřiny, kdy jsem to teda svedl, že nebo Radek pro vás dělá stream, víš co? Jo? Že teď, když na to zpětně vzpomínám, tak si říkám, ty brďo, to by bylo fakt úžasný. A úplně mě fakt jako překvapuje, kolik mě toho stihlo napadnout během té chviličky, kdy jsem říkal tu větu, že jo? Pracuje velmi rychle v některých případech. Jo, no, tak jako celá ta psychologie je hodně zajímavá věda, no. Hlavně teďka jsou v tom docela nový jako průlomy, o tom my jsme taky mohli někdy udělat, buď Geek Talk, nebo právě podcast, taky to mám jako jedno z témat. Například se teďka postupně zjišťuje, že člověk vlastně neovládá svoje ruce tak, jak si myslí. Že vlastně ruce dělají, co oni chtějí, a jenom člověk si myslí, že s nima dělá to, co on chce, přitom ty ruce to dělají sami. Jo, že se opravdu pomalu přichází na takovéhle věci, že vlastně to podvědomí a vědomí, že to prostě, že něco jako vědomí vlastně neexistuje, jo, že je to takový celý komplikovanější, takže je to fakt zajímavý, no, ale to jsou zase teda věci, které v budoucnu třeba chceme dělat i právě během těch livestreamovaných podcastů, pro které tady máme připraveny nějaký ty témata. Tady teďka na ten Geek Talk si necháme jenom nějaký ty kratší, co zase tady mám, ale máte se rozhodně na co těšit. Tak, takže to máme tady livestreamy. Další bod, který tady mám, je, že měli bychom zase poděkovat našim patronům, kteří nás tady na Patreonu podporují, takže všem pěti, kteří nám teda donatují $8 v tuto chvíli, patří dík.
tady z těch peněz se časem třeba koupí lepší webkamerka, například pro Radka, aby taky by byl trošku ostřejší, aby byl lepší kontrast a tak dále. Tohle byla dobrá kamera, když se pořizovala před 10 lety. O ano, no. A nebo já jsem právě potom přemýšlel, že taky by jsem pořídil jednu výbornou webkameru, která teďka je od Logitechu k dispozici, která už nahrává i ve 4K nebo Full HD v 60 fps. A ta je USBčková, ale dala by se třeba i připojit, já nevím, k notebooku, třeba někde na našich cestách, a ona je tak dobrá, vysloveně jsem se koukal, že ona má i dobrou fakticky optiku, dokáže docela solidně ostřit, zoomovat, jo. No. Že ona se dá vysloveně využít na nějaký, řeknu, rozhovor někde v terénu nakonec, jo, že prostě jsem si říkal, to by nebylo špatný, prostě pořád samozřejmě to není tak dobrý, jako když si pořídíte jako zrcadlovku za 25-30 tisíc, jako to rozhodně ne. Ale jako pro ty naše potřeby by to mohlo i stačit, takže o tom uvažuju, nebo taky třeba ten stativ už by to chtělo a tak dále. Takže v každém případě patří díky tady našim patronům, kteří nás teda podporují a umožňují teda nějaký ten, řekněme, další posun naší tvorby v té kvalitě výš. Tak, OK, takže to jsou tady tyhle ty body, já se teďka podívám, jestli jsem ještě něco nezapomněl. O ano, zapomněl. Měl bych tady ještě říci, že my jsme teďka teda dělali nedávno livestream. Bylo to ze Shogu na dvojky, dělali jsme třetí livestream, tam se stalo pár zajímavých věcí, o kterých ještě Radek bude hovořit, ano. Tomu se dostaneme. Ale co jsme tam na začátku probírali, bylo to, že pokud hrajete ARM hry, ať už ARMu jedničku, dvojku, nebo teďka nejnovější, že jo, stále trojku, já jsem během toho streamu říkal, a vy se na něj budete moct podívat, až vyjde jeho záznam, teďka se mi tady zrovna počítači vedle renderuje, ještě se to bude renderovat 5,5 hodiny. No, to jsem velice šťastný, že teďka tady mám vlastně tu druhou sestavu, na který můžu renderovat videa a na mým počítači zase můžu třeba točit jiný videa v tu samou chvíli, což je super, což jsem předtím nemohl. No, což je taky ten důvod, proč jsem si pořád tady tyhle ty už otestované lepší komponenty nedal do svého počítače, protože mi došlo, že je lepší, když mám vlastně dva než jeden, že jo. To. No. Takže proto to mám zatím pořád jenom takhle, kdyby vás to zajímalo. A už vám vlastně i vyšel ten záznam livestreamu, kde jsem to poprvé ukazoval. Budete teďka tady nad Radkem na to mít kartičku, pokud jste to neviděli. Tam se to rozebíral a ještě vyjdou další záznamy streamu, kde jsem ještě ukazoval, jak to testuju, taktuju a tak dále. Takže to ještě vyjde. Nebo asi v pravděpodobně ve chvíli, kdy sledujete tuhle tu část GeekTalku, tak už vám to vyšlo. No a teda nicméně na tom livestreamu, který jsme s Radkem včera dělali z toho Shogu na 2 Total War, a jinak nebojte se, z nich záznamy taky vyjdou, on je jenom problém, že zase jsou i na kanále natočena starší ještě videa, která mají přednost ve vydávání, že jo, tak proto ještě pořád vám některé ty záznamy nevyšly, bohužel třeba ty záznamy z toho streamu vyjdou až 2 týdny potom, co se konal, protože prostě mezi tím se zase točili jiný, ještě starší věci, jo, takže, ale myslím na to, že to není optimální, budu se to snažit zlepšit a postupně, jakoby ten plánogram vydávání videí udělat tak, aby ty videa měla různorodou tématiku, aby to nebyly jenom herní videa, nebo jenom nějaká technická videa, aby se to tak nějak střídalo, a druhou stranu, aby nebyly tak jako daleko od sebe třeba ty streamy, ty záznamy od té doby, co se reálně streamovaly, no. Ale teda, zpátky teda naposled, asi na poštvrtý k tomu, co se tam řešilo, v té ARMě trojce zjistil jsem, že skutečně pokud to máte na SSDčku, tak minimální FPS v té hře vám jdou rapidně nahoru. Takže doporučuju, pokud chcete hrát ARMA hry, a chcete třeba mít herní počítač, na kterým tu ARMu chcete hrát jako jednu z hlavních her, mějte tam SSDčko opravdu dost, vám to pomůže s performance. Až jsem se díval, jak moc to pomáhá. Takže to je jedna věc. To znamená v řádech desítkách FPS v tomhle případě. Ano, abych byl teda konkrétní, mě se zvedli v benchmarku minimální FPS z 11 na 29. Ale jsou to minimální FPS, jo? Takže buď vám to prostě sesekne na chvíli, třeba vteřinu vám najednou ta hra je pojede na 11 FPS místo na 40, no a takhle mi teďka místo teda na 11 FPS po dobu třeba 1-2 vteřiny, při tom, co se mi třeba načte textury, když se podívám do optiky, tak najednou jde na 29. A jako skok ze 40 FPS na 29 nebo ze 40 na 11, to je úplně něco jinýho, že jo, takže ano. To mi to SSDčko třeba udělalo rozdíl, jinak teda, co se týká průměrných FPS, tak to SSDčko mi zvýšilo FPSka v ARMě průměrně o 2 FPS nahoru, jo, takže jako to je zase takhle. Nečekejte o to zázraky, ale s těma minimálníma vám to něco může udělat, hlavně pokud teda máte pomalý harddisk, na kterým tu ARMu máte nainstalovanou. Takže to je jedna věc, potom jsem tam taky řešil ten problém s ARMou 3 Battleye na Liberationu, který přetrvává, doufám, že v době, kdy vám vychází tenhle ten Geek Talk, tak už Bohemka to úplně finálně fixla, musíme v to doufat. A poslední věc, co tady ještě mám, co se týká streamu, kterou už jsem zase říkal i v tom GeekTalku 68. předchozím, a jeden z diváků nám tam i poslal docela pěkný GIF, který bychom mohli používat pro, myslím, že to bylo buď pro follow nebo subscribe, už si nejsem jistý.
tak můžete nám právě posílat GIFy, který budeme případně používat právě jako alerty. Když nám někdo dá nás sledovat, follow, že jo, nebo nám někdo dá subscribe, nebo donate. Jinak donate, GIF stále vítězí ten, jak strýček skrblík skáče do své pokladničky. To tady pořád mám napsaný, že vítězí, takže jo. Až někdy až se nám se, že tady třeba od vás diváků sejde tady těchhle těch návrhů dost, tak my to nějak tak probereme, vybereme to nejlepší a to si tam potom nastavíme. Takže stále nám tohle to můžete posílat v případě tohle GeekTalku přímo do komentářové sekce nebo na náš kanálový mail checkgeekstudio@gmail.com, jak máte v popisku každého našeho videa. Tak. Dobrý, takže tohle to jsou všechny tady tyhle ty věci, které měly zaznít na úvod. No a teďka ještě se podíváme teda na nějaké komentáře, které přišly mimo právě Geek Talk. A potom se podíváme, co zajímavého se nám teda stalo, nebo Radek vám řekne svoje stories, protože ten toho má tentokrát trošku víc než já, což je dobře, že se trošku prostřídáme. A nakonec teda, pokud to ještě stihneme, se podíváme do té deváté části 66. Geek Talku na to, co se tam psali, tam je taky pár věcí, které stojí za zmínku, za probrání. Tak, teďka se teda pojďme ale podívat semka. První část herního streamu 6., který se jmenoval Server padá, něco si přejte. Nebo prostě teda padá server, něco si přejte. Takže se tam probíral War Thunder a upgrade počítače, právě tam jsem to ukázal úplně napoprvý. Tady padl jeden z dotazů, který si zase žádá tady nějak trošku zviditelnění přece jenom. Tady Radek Gabriel se ptal, ahoj Majku, vím, že už jsem se na to někdy ptal, ale proč Radek skončil v Bohemce? Vím, že o tom už někde mluvil v nějakém videu, ale nemůžu ho najít. Tak, já jsem mu tady, Radku, hned tě potom pustím ke slovu, možná by se k tomu ještě chtěl nějak vyjádřit, jak jsem mu tady i psal, jinak že odpověď bude mít i v tomhletom Geek Talku, ale já jsem mu tady právě odepsal. Stačí například hledat klíčové slovo Radek nebo práce. Jo? A linknu se mu to video, kde jsme o tom také mluvili. No to nebylo v jednom videu, ale já jsem mu tady teda linkl to první, co jsem našel. Zase i pro některé jiné diváky. Já vám ukážu, skutečně pro některé to může být taková stále magická funkce na internetu. A já vám to tady neukazuju, že bych z vás chtěl dělat blbce, nebo že bych nějak jako se považoval za lepší než vy, ale opravdu, tohle to je dobrý se na internetu naučit. Víte, já si teďka třeba otevřu tadyhle, vám to ukážu svůj fullscreen takhle. Jsem si teďka otevřel tady playlist Geek Talk videí, jo? Pochopitelně tuhle tu věc jsme řešili v Geek Talku, což tak nějak dá rozum, to už jako na vaší logice najít si ten správný playlist, kde byste tak nějak očekávali, že danou věc jsme mohli probírat. Nebude vyhledávat v rámci celého kanálu. Ano, nebude vyhledávat v rámci celého kanálu, což je tady tahle ta krásná lupička, kterou když si rozkliknete, tak klíčový slova tady se hledají pouze na našem kanálu ve všech našich videích, jo? Ale teda, pokud si třeba pamatujete, že jsme něco probírali v Geek Talku nebo v nějaké jiné sérii, tak si tady otevřete vlastně playlist té dané série. No a teďka, když někoho zajímá, proč třeba Radek opustil herní společnost Bohemia Interactive a šel pracovat jinam, jo? Takže já zmáčknu krásnou klávesovou zkratku Ctrl plus F. Tady vpravo nahoře mi vyjede ve Chromech takové okýnko, ve Firefoxu je myslím trochu někde jinde, v IEčkách bylo myslím vlevo nahoře, nevím teďka kde je v Edgech, no prostě někde vám vyjede okýnko, do kterého můžete napsat klíčová slova. V tomhle tom případě, když hledáme něco, co se týká Radka, tak by možná bylo dobré začít slovem Radek. Hele, tak podívejte si, já tu zapíšu Radek. Tak. Kedar. Ano. Ano. A teďka, hele, už mi to tady našlo 6 těch slov ve všech těch videích, jo, takže první. Mike byl ve škole, Radek zrušil Geralta, Mike u státnic a další příběh, takže tady asi to není to, co hledáme. Další. Jak vznikalo video mašinky? Radek potkal BVP2. Co chodí za dotazy? Asi taky ne. Jdeme dál. Velké změny na CGS, vydávání videí, pojetí tvorby, Radek má slovo. Mohlo by to tam být, ale zkusíme se podívat, jestli ještě najdeme něco lepšího. Geek Talk 58. druhá část. Změna pravidel komentářových sekcí, Radek upgradoval PC, takže tady taky ne. Geek Talk 56. druhá část. Radek si otrávil auto a má novou práci. Takže jak dlouho nám to tady trvalo najít v tom seznamu? No, ale to zase není úplně směrodatný, protože Radek má novou práci, znamená, že si našel novou práci. Ano, ale starou. Přesně tak, ale už nám to tady jako dává něco, že například v tomhle videu bychom jednak mohli právě říct,
proč Radek opustil tu původní a teda proč si našel novou, nebo bychom tam případně mohli říct, tak o tom jsme už, proč Radek opustil svoji původní práci, jsme mluvili v tomhle Geek Talku, takže tady budeme mluvit o tom, že si našel novou a co bude jeho obsahem práce. Takže třeba už v tomhle videu by člověk našel teda vlastně tu, ten další odkaz na to, co hledá, jo. Potom nám to tady ještě našlo třetí, jo, jak Radek zvládá vedra, že to je všechno. Nicméně, pozor, tady ještě dole, což vy teďka vlastně nevidíte, což je možná malinká chybička. Já si to tady teďka možná posunu trošičku výš, ať vy to vidíte. Ale tady je ještě load more totiž, jo, takže my jsme ještě nevyhledávali úplně ve všech videích, jo, takže vždycky si přesvědčte, že máte načtený celý ten playlist. Tady je až poslední video, nebo první spíš, které je zařazeno v Geek Talk sérii, jo. Ale jak říkám, pomocí tady tohohle vyhledávače vy si v našich nadpisech můžete dohledat, co potřebujete, jo. Třeba kdybych mě teďka napadlo, další klíčové slovo je práce, jo. Takže já tady napíšu jenom pr a napíšu jenom práce, nebudu psát e, protože víte co, v tom nadpise by mohlo být práci. Nebo práce, podle toho, jak to budete, že jo, do jakého pádu to slovo dáte, jo. Tady vidíte, že například práci, takže kdybych napsal práce, tak už mi to tady nenajde, jo, takže snažíte se vždycky napsat jenom kořen toho slova, znáte z češtiny, že jo, proto jsme se to například taky v hodinách českého jazyka učili, co je to kořen slova, aby jsme například na internetu mohli správně hledat celá ta slova, jak chceme. Takže tady nám to nachází dvě části, tady je pracovní uplatnění, Geek Talku 31, a potom druhá schoda je tady právě zase, jak už jsem říkal, Radek si otrávil auto a má novou práci. Takže zase, jo, můžete se prostě takhle snadno dohledat ty informace, které hledáte. Takže když se tady vrátíme zpátky, tak jak jsem mu tady psal, hledat klíčové slovo Radek nebo práce a můžete si prostě najít docela, myslím, solidně rychle to, co hledáte. Tak jinak Radku, chtěl by si to tady zopakovat, ty svoje důvody, proč si opustil Bohemku a vydal se jinam? No já přemýšlím, jaký důvody jsem uvedl, protože si to úplně nepamatuju. Už to bylo docela dávno, no. Za jedno to bylo docela dávno a za druhý... Od doby, co mám novou práci, tak už tak málo myslím jako na to, co jsem dělal předtím, že jsem to možná i zapomněl, proč. Ale prostě končil projekt, na kterém jsem dělal a možnost byla buď pracovat na DayZ, což asi nechce nikdo, doufám teda. Možná někdo, jo? No, možná někdo, jo, podle toho ty hry i tak vypadají. No, ale... Další možnost byla pracovat na stále ještě neoznámeném projektu, který by byl úplně od znova, prakticky úplně nová věc pro Bohemku takhle. A tam nebyla technologie, v té době teda. Dlouho to vypadalo, že ještě nebude. Možnost byla pracovat na DayZčku, což jsem nechtěl, nebo pracovat na projektu, který jakoby neměl úplně, si myslím, tu chvíli budoucnost, nebo neviděl jsem jí. Takže tam nebylo kam dál postupovat, si myslím, z pozice, kde jsem teď. Tak jsem s nimi se dohodl, ukončil spolupráci, šel na práci, chvíli tam počkal, našel si novou práci a tam jsem to teď, do dnes, už přes rok. Mm-hmm. A možná raději tady rovnou zopakuj teda, kde pracuješ teďka zase, aby ty diváci to nemuseli teda zpětně hledat, pokud se jim nechce. Pracuji jako test exekutor nebo specialista testování v společnosti Česká... Ten název mi prostě úplně cetin. Česká telekomunikační infrastruktura, mm-hmm. což je společnost, která rozvádí kompletní kabelovou infrastrukturu po České republice. Respektive dřív po České republice, dřív to býval Český Telekom, nebo co to bylo, jak se to jmenovalo dřív. Donedávna to bylo Outučko, teď už je to samostatně CETIN. Po rozdělení spravuje prostě infrastrukturu, datový sítě kompletně v České republice. Pod správou jako přímo vlastník má Česko jako takový. Jasně. Dobrý, takže to jsme reagovali na tyto věci. No a potom tady v téhle komentářové sekci stále pod tady tímhletím videem se však objevil jeden nádherný komentář a já ho tady prostě musím ukázat, protože mě opravdu dostává, jak jsou lidi vysloveně prostě ochotní ze sebe dobrovolně na internetu dělat blbce.
A tenhle ten komentář tady zase hlavně beru z toho důvodu, že mnohokrát už tady na kanále zaznělo, že my jsme rádi za vaše komentáře, nemusíte se pod naše videa bát napsat cokoliv. Pochopitelně však, pokud budete psát naprosté blbosti, hejt, troll komentáře, no tak vám to dáme sežrat. Jako to zase, ne že ne. No a tady Ladins Jeliman napsal právě pod to video, které, nebo pod ten záznam toho streamu, kde já jsem vysloveně ve své podstatě celou dobu rozebíral, že můj počítač právě není spolehlivý, přestává fungovat a tak prostě potřebuji přejít na nové komponenty. Tak právě napsal komentář na to, jaký seš odborník, tak školářsky nepřipraven. Tam šlo o to, že například na začátku mě ten počítač blbl do té míry, že mi například nechtěl inicializovat kameru. Jo, prostě ten můj počítač, jako ta jeho chybovost toho procesoru a i jiných komponent, které tam jsou, i USB řadiče, už mi tam vysloveně začíná blbnout, se prostě projevuje nejrůznějšími způsoby. Jo? A já jsem tady právě na to reagoval. Upřímně, tvůj komentář nepovažuji ani za trochu vtipný, nehledě na to, že sám za sebe děláš blbce, jelikož valná část tohoto záznamu livestreamu je právě o tom, že mi blbne počítač a proto testuji komponenty, na které bych mohl přejít. To, že si pak tedy děláš srandu z toho, že mi na polofunkční počítači opravdu nečekaně vše nefunguje tak, jak by mělo, je ubohé. Zvláště, když máš ještě tu drzost navážet se do mé odbornosti bez uvedení jediného relevantního argumentu. Takže prostě tady moje vyjádření k tomuto, jinak prostě když někdo se do někoho nějakým ubuje, například v tohleté chvíli do mojí odbornosti a za to zapíše x smajlíku a podobné věci, tak se to opravdu jako nepomůžete si tím, jo? Ani prostě jako když, prostě jako ano, je sranda a sranda, ale ta někde končí, že jo? Prostě klasika. Takže jsem tady na to tak nějak reagoval, on tady právě odepsal, ty jo, nečekal jsem, že podráždím kreténa, a mi se líbí, že všimněte si, tady, jo, napsal 4 ty závorečky, tady už napsali 3, já teďka jsem velice takovým, řekněme, v očekávání, jestliže ještě bude reagovat na ten můj další komentář, jestli tam napíše jenom 2, víte co, že by to byla taková evoluce, že po každý na konci napíše o závorku míň. Jsem opravdu zvědavej. No a na to jsem mu právě ještě teda jako reagoval, je krásné, jak jsou někteří lidé ochotní ukázat svou blbost celému internetu, že jo. Takže, tady ale máte. Jinak, když už tě tak krásně nazval, tak těžký pokondr tenhle rok vydal že jo, parodii zase na písničku Scatman. Jo, vím, co myslíš, jo. No. A ta písnička od nich se jmenuje Kretén. A to bych doporučil fakt podívat se všem lidem, který napíšou kamkoliv, komukoliv, že je někdo kreten nebo debil. Tak ať si poslechnou tu písničku a jestli tam sebe identifikujou, tak by měli přemýšlet chvíli o tom, co dělají. Jo, protože opravdu jo, ta písnička přesně míří na ty lidi, co takhle komentujou. Mhm, jo. To je dobře, že jsi na to Radku vzpomněl, vidíš, to by mě ani nenapadlo, no, byť jsem to taky zaslech. No. A jinak, potom tady byl ještě jeden takový docela vtipný komentář, tady někdo napsal čau, tak jeden z našich diváků mu odepsal ahoj. Takže, no, to jsou ty nejlepší komentáře. Jo, no. takže tady to máte. No dobrý, takže tohle to jsme teda pořešili, co bylo třeba vyřešit. Takže teďka je teda už na čase se podívat na to, co zajímavého se nám stalo v posledních týdnech. Já teda to řeknu velice v krátkosti, no za sebe, moc se mi toho nedělo, když už se mi něco dělo, tak jsem to řešil teďka právě na těch livestreamech, které probíhaly, takže nemám moc co říct. Nějaká ta opravdu zajímavá témata, která jsou na další rozebrání, tak ty mám právě napsány pro samostatné díly Geek Talku, kde to bude téma právě na celou dobu Geek Talku, nebo právě pro naše podcasty. Takže Radku, nicméně ty si teďka zažíval nějaké zajímavé věci, takže pověz. No, včera jsme měli livestream z Shoguna právě. Mm-hmm. A na tomhle livestreamu jsem v jeden moment ke konci, nevím, co jsem chtěl dělat už. Ale jak mám, že jo, ruku na myši, tak najednou místo toho, abych ji dal dozadu a nahoru, jako normálně, tak jsem šel kolmo nahoru. Což vyústilo v to, že jsem dal strašnou ránu do ramena mikrofonu, který natáhl kabel, vedle kterého stála sklenička, která se převrhla a to malinko koli, co v tom zbylo, tak půlka z toho vyšplejchla ven. Nevyšplejchla celá, protože se opřela o klávesnici. A já jsem viděl spoustu tý koli vyšplejchnutých
na stole za tou klávesnicí. Tak si říkám, tyjo, to bude v pohodě, to je jenom za klávesnicí. Klávesnice byla fakt jenom malinko, prostě jenom pár kapiček jsem tam viděl. Si říkám, to bude dobrý, postavil jsem skleničku, vysušil jsem si to tady. No a dodělali jsme ten stream a pak já jsem začal psát a najednou se z ničeho nic prostě spouštělo víc kláves, než by mělo. Tak já si říkám, hele, to je fakt divný, že by přece jenom se nějaká kola dostala. Jsem tu klávesnici vzal, otočil vzoru nohama. Vytekl z ní asi tolik koli, co tam zbylo v té skleničce. Ale pozor, Radku, jo? To, že jsi ji otočil a zkusil zjistit, kolik tam toho nateklo, bylo až na můj podnět, kdy jsi zjistil, že ti co, to bylo, že nějaká klávesa ti píše backspace, nebo v obráceně, no, to bylo... No, že šipka doprava psala delete. Jo. Backspace nebo něco. Backspace to byl, no. Takže, víte co, jenom, vy to uvidíte na tom záznamu toho streamu, že najednou se ozvala rána, Radek jako tak nejistý, no vy to vlastně neuvidíte, my jsme v tu chvíli neměli, myslím, zapnutý webky, protože jsme ještě byli ve hře. Ale v chatu se ozvalo, že konečně se, ne, vlastně Lasu tam psal, to bylo hned po té ráně, Lasu tam psal, že přišel akorát. Jo, to bylo ke konci právě streamu, najednou se ozvala rána, já jsem říkal, Radku, tohle už nedělej, a Radek právě říkal, co se stalo, ale prostě byli jsme ve hře, neměli jsme tam facecamy, takže jako tam nebylo moc toho vidět, ale právě potom jsme dělali ještě talk show, Radek jako bylo vidět, že potom už tam kamerka byla, že tu klávesnici tak nějak začal testovat, a právě chvilku potom, co jako jsme vypli ten stream, tak Radek prostě zjistil, že teda šipka doprava mu dělá to samý jako backspace. A já jsem právě Radkovi, jenom zase z mýho pohledu, jak to vypadalo, jo, jsem právě řekl, Radku, tak jako bylo by možná dobrý teďka tu klávesnici radši odpojit, otočit a nechat z ní vytýct co, to, co do ní přece jenom asi nateklo, protože to nebylo úplně zdravý, než to teda Radek udělal a jak teďka sám říkal, kdo se divil, kolik z toho nakonec teda vyšlo vykapávat. Ano. Takže jenom zase pro divák, jako globální rada, když si něco vylijete do jakýkoliv elektroniky, ať už klávesnice nebo někam jinam, okamžitě ji fakt podpojte, otočte a vysušte, protože tím můžete zabránit ještě tomu trvalému poškození. Hlavně když to jsou sladké nápoje. Když si jako Radek budete myslet, že je to v pohodě a moc se tam toho nedostalo, tak možná skončíte jako on, protože Radek teda potom začal zjišťovat, co s tou klávesnicí je, nakonec ji teda začal rozebírat a on mi poslal fotky, jo. Takže Radku, mluv, já ukážu fotečky. Ano, do 2 hodin do rána, respektive do 2:45 do rána, od konce toho Shoguna, co jsme to nahrávali, plus pak tam malinká talk show, tak do 3 hodin do rána prakticky jsem tu klávesnici čistil. Nejdřív jsem ji musel rozebrat, to trvalo asi hodinu, než jsem si naklikal přes klávesnici na myší, že jo, na monitoru ve Windowsech, než jsem se naklíkal a proklikal jsem se k tomu, co potřebuju, tak jsem ji rozebral a pak jsem ji začal čistit. Nejdřív prostě, že různě prostě hadříkama a to, pak jenom lehce vodou, když jsem viděl, že už je to tam fakt zaschlý, vyloženě na tom plošném spoji, no tak už jsem musel vzít trošku drastičtější metody, tak jsem se hledal i návody, jak to čistit a podobně. No, bohužel žádný čistící alkohol, ani alkohol nějaký neochucený tady nemáme, takže jsem se prostě uchýlil k tomu to očistit prostě horkou vodou, proudem. No, čištění proběhlo, klávesnice vypadá podstatně líp, ale není úplně čistá, si myslím. A tak jsem se rozhodl prostě, že si ji koupím znova, než zajedno, ještě vysychá stále, takže furt nevím, jestli bude fungovat po tom čištění. Aktuálně ta moje klávesnice vypadá takhle. Mm-hmm. Takhle zpředu, takhle zezadu, fotky tady toho jste viděli od Majka teď. No. Tady ta část, kde vlastně se vylila ta sklenička, tak kompletně celá lepila. Když jsem na to šáhnul, tak jsem se tam přilepil normálně na ten plošňák. Potom, co jsem to opláchnul a trošku očistil kartáčkem na zuby, náhradním samozřejmě, tak už to vůbec nelepí. Ale trošku mě tam zaráží, protože na těch fotkách vidíte takový šedivý jakoby oblasti, rozplizlý prostě. Prostě vidět, no, na těch fotkách dost dobře. Tak, tak to jsou místa, kde ta kola se uchytila, jo. A ona se tam dostala skrz ty spínače. Skrz spínače, ono je to strašně blbě vidět, jo. Mm-hmm. Ale mezi těma vlastně stříbrnýma spínačema jsou takový malinký černý tečky. A to je díra na druhou stranu.
Tak tamto to proteklo sem dozadu a postupně se to rozprostřelo po celý klávesnici, respektive primárně dole a v místech, kde to nateklo v rozích. No, takže uvidím, tak za dva dny ji zkusím zapojit, až si budu 100% jistý, že je to kompletně suchý. Mm-hmm. A uvidím, jestli bude fungovat. Když ne, tak mám náhradní klávesy pro svou novou klávesnici, která je úplně stejná. Takhle měla vypadat, jo. G110. Ale ještě vlastně těsně před streamem, no, Geek Talkem, já už to mám na ty streamy přepnutý, těsně před Geek Talkem jsme se tady s Mikem bavili, že oni ji vlastně změnili. Že už to není Orion Spark, ale Orion Spectrum. A já jsem nevěděl proč, a Mike mi to řekl, že se změnil tvar kláves. Uh-huh. Že ty starý klávesy měly takový jakoby žlábek dovnitř a pak jenom s takovou jakoby střížkou zase ven. Že tam měly jakoby takovou díru pro prsty. Uh-huh. A že si spousta lidí stěžovala na to, že jim to vadilo, že když se jim potily ruce, tak tam zůstávaly jezírka místo kláves potom. Tady je to trošku vidět, jinak je taky vidět, že Radek tu klávesnici opravdu extenzivně používal, ale... Ano. Ale je nutno říct, že myslím, že většina klávesnic našich diváků myslím vypadá velmi podobně. Ono se na to třeba na první pohled nezdá, ale pokud byste ji rozebrali, bude vypadat dost podobně. Takže tady právě no. Jak Radek říká, můžete trošičku vidět, že ono vlastně tohle, ta spodní část je jakoby prohnutá dovnitř, že to takhle jakoby svažuje. A to byla ta původní Radková klávesnice Orion Spark a teďka máš teda Orion Spectrum, která už to tak ano. Nemá. Ta už ten tvar tý klávesnic má, ale ten kláves má víc takhle. Mně ten vohnutý, nebo ten děravej v uvozovkách tvar vůbec nijak nevadil, jo. Já jsem na něj byl dokonce už zvyklý po já nevím, asi 2 roky mám tu klávesnici, možná díl. A teď jak mám zase rovný klávesy, jo. Protože i na normálních klávesnicích jsou lehce prohnutý, že jo. Uh-huh. Ty klávesy. A tady jsou vyloženě skutečně rovný. Až nepřirozeně, jo. Mi to přijde, takže já si všechny tyhle klávesy vyhásím. A dám si tam z té staré klávesnice ty prohnutý. Uh-huh. Protože je to kompletně stejná klávesnice, doslova. Protože i když jsem ji připojil k počítači, tak se mi načet profil jakoby osvětlení té klávesnice z té staré. Že ji identifikoval jako 1:1. Tam jediný, co vím, že se fakt měnilo, byl tvar těch kláves, no. No je říct, že ale právě Logitech, že jo, výrobce té klávesnice udělal tady tu novou verzi, protože většině lidem právě ty prohnutý klávesnice dovnitř pod tím úhlem nevyhovovaly. Že například vím, že se nějaký ty opravdu hodně jako náruživý hráči například stěžovali, že když se jim potily ruce a hráli na té klávesnici delší dobu, tak potom jako z těch kláves vznikaly takový malý jezírka potu, jo, a že se v tom usazovala špína a podobně. Radek zjevně tenhle ten problém neměl a zvykl si na to a vyhovovalo mu to. Ano. Takže jako, no, ty to můžeš přehodit zpátky. Takže když tak, ale když ti tam ta původní klávesnice vyschne, tak teda budeš mít případně rezervní klávesnici, což jako vždycky je fajn. A když budou fungovat v obě, tak mám dárek na Vánoce už. Nějaký. No jo. Jo, no. Ale nikomu dáš klávesnici v bedně, že jo, Orion Spark a dáš tam ty klávesy z druhý, že jo, to by byla sranda, ne, to... Třeba by nepoznal rozdíl. No. Ale to jinak ještě jsem ti chtěl říct jenom jednu věc, nebo to, co tady Radek říkal, že to potom teda myl horkou vodou. To vám silně nedoporučuju, protože v horké vodě, hlavně teda ve městech, že jo, máte tam normálně chlor a podobné věci. Tyhle ty minerály, které jsou teda v běžné vodě a ještě chlorovaný, jsou vodivý. Takže ono, když vám to potom zase zaschne, tak to může způsobovat jistou vodivost a to znamená, že prostě tady se vám tyhle ty obvody, které tady všude jsou, ono teda ty fotky nejsou dostatečně v rozlišení, aby to bylo úplně vidět, ale myslím, že částečně to tady je vidět na tom tištěným spoji, jo. Tak se nám to prostě propojí a vzniknou ty problémy, že například právě když Radek dal šipku doprava, ta klávesnice to vlastně brala jako by máš backspace, protože tam prostě propojili ty kontakty, kde neměli. Takže když už si takhle něco chcete fakticky oplachovat, jako pokud nejste líp vybavený, tak aspoň destilkou, jo. Destilku třeba, já nevím, do žehličky má doma většina lidí, že jo, takže jako tou destilkou to jde udělat. Teoreticky stačí uvařit tu vodu, že jo, že se taky vyvaří spousta. No, jako ne tolik, jako pořád máš ty destilce, když ji teda správně skladuješ, jo. Protože znám lidi, kteří třeba mají destilku doma a nezavírají to víčko, že jo, a potom do toho padá prach a potom to lijou do té
žehličky třeba, diví se, že jim to teda jako po pár letech musí kupovat novou žehličku, jo, to je takový to, že jako ano, dneska je hodně věcí nespolehlivých a plno naší spotřební elektroniky se vyrábí jako spotřební, abyste si co pár let museli kupovat novou. Na druhou stranu lidé se taky oni často jakoby nestarají tak, jak by měli a potom se divím, že jim teda nefunguje, že jo. Jo? Mm-hmm. A to, ať se už bavíme o ledničkách, pračkách, myčkách, žehličkách, jo, když to prostě neudržujete podle těch návodů, no tak to většinou přestane fungovat. Nebo o autech, jo, taky dneska si prostě lidi myslí, že teda prostě o auto se prakticky nemusí starat, jednou pár, za těch pár let jedou, že jo, na tu kontrolu, tam vymění maximálně ten olej a v pohodě, ne, jako fakt ne, hlavně jako teďka, když se blíží zima, jako měli byste trošku vědět, jak se to ten motor starat, co by se s ním mělo dělat, nemělo dělat, že jo, já nevím, třeba lidé vůbec třeba neví, že by se měla zajíždět spojka u nových aut, jo. Ono teda sice to není tak jakoby potřeba, jako to bylo v minulosti, před x desítkou let, ale stále jako je to dobrý dělat, jo, a jako říkám, jo, taky, kvůli předpisům Evropské unie, dneska ty motory jsou prostě poddimenzovaný, narvou tam turba, jsou přeplňovaný, což prostě tomu nedělá logicky dobře, ale fakticky jako i ta nespolehlivost některé té naší elektroniky je často dána tím, jak se o ní ten daný člověk stará, jako jo, takže jo, to bych tady chtěl zmínit, dávat si na to pozor, no. A teda, jak už jsem říkal, hlavně pokud se vám takhle nalije se něco do mobilu, do tabletu nebo do klávesnice, okamžitě vypnout, jo. Ještě než se opravdu tam dojde k nějakému tomu zkratu nebo čemukoliv, k čemu může potom dojít, otevřít, vyčistit, vysušit, že jo, to potom můžete si třeba vzít špejlky do uší nebo něco, namočit to do té destilky a snažíte se to z toho setřít, potom nechat opravdu den, dva do sucha vyschnout, nebo to můžete zkusit i vyfénovat. Ale zase ne, aby se to úplně rozpálili, jo, to na to taky někdy to nejsou dělaný ty plošní spoje, aby se třeba zahřáli na 50 stupňů, na to pozor, jo, což ten fén úplně v pohodě zahře. Takže, a potom na to může fungovat a může to tím zachránit, jo, takže, jo, docela dobrá věc, kterou zase tady na Geek kanále jsme rozhodně měli probrat, že? Dobrý, tak Radku, co máš za další téma? No druhá věc bylo to šistění, co jsem tady teď páchal, snažil jsem se to co nejvíc omezit. Přišel mi balíček, jeden z česky, to jsem si objednával, tenhle letěl až ze Singapuru. A já doufám, že je to, co si myslím, že to je. Protože je. Já jsem si objednal totiž spoustu různého oblečení tenhle rok. Nejen pro sebe, ale tohle je zrovna pro mě. To nejde vedet, to tak to rozhodnem. Víte, Radek mi před začátkem Geektalku říkal, že šustí teď, aby nemusel šustit během něho, jo, jenom by bylo jasno. No, to jsem šustil s tou klávesnicí, to bylo ještě víc hlasitější. Vypadá to jako prostě černá látka. Myslím, že je tam XX. Tak a... Že Radku, ty jsi už udělal takové malé Vánoce, říkáš. Takové malé Vánoce, ano. Vypadá to hodně jako pouze černá látka, ale je to... věc, kterou se obléknu, takže teď Majka neuslyším. Výborně, ty jo, ještě mi řekni to, že Rexy koupil poničo. Něco říká. Ano, něco říká, mo. Říká, můžu pomlouvat, teda, kdybych měl. A ne, tak ne. Wow. Ty jo, Radek by mohl začít dělat Jedi. Nebo spíš teda Sita, když to tak přemýšlím, že tam barvy toho pláště. Tak. A síla mě provází. Ano, jo, dobrý, tak jako počkej, to je vážně jako plášť cesta. Ano. OK. Tak ale, jsem to... ano, vypadá to ještě hůře, jsem čekal. Dobrý. Dobře, no. Ale dobrá věc, respektive takhle, proč se tak těším z toho, že mi to přišlo? Tenhle plášť normálně stojí $60. Jo. Nechápu proč teda, ale normálně to stojí $60 a ze Singapuru mi to dovezli, včetně dopravy za 14. Takže jako... Dobrá koupě. Spokojen. Ano, dobrá koupě. Tak. Asi to jenom ještě se zeptám, jak dlouho trvalo po objednávce, než ti to přišlo ze Singapuru, to by někoho mohlo zajímat? A teď jsem Radka znejistil. Jak se zastek? Objednával jsem to 2 týdny zpátky, v sobotu. Dobrý. Což je... Tak ty 2-3 týdny to většinou trvá. 28. Asi 28. a psali, že to doručí mezi 15 a 13.
což se povedlo. Dokonce i s Českou poštou, doručili to dneska, 12. Což ještě, když se blíží ty Vánoce, tak jako myslím, že dalo čekat, že to bude horší, ale dobrý je to. No a prosím tě, co tě přivedlo k tomu, že zrovna tenhle ten ohos potřebuješ? Já jsem si tohle tu věc chtěl koupit už strašně dávno. No. Ale nikdy jsem si prostě nenašel hlavně ty peníze. Takhle vidím jenom půlku monitoru. Ale ty nejseš Sitani Jedi, takže jako ty nemůžeš používat sílu, aby viděla místo tebe, že jo? Ale ono skoro to jde vidět, jako. Ono je to fakt jemná látka, protože to asi takhle... Jasně, no. Jako tohle je látka, ze který tady máme závěsy, jo. jako doslova. Dobře, no. Takže... Ano. V tomhle budu teď chodit. Chápu, že jsi ti za to nechtělo dát původní 60 jako dolarů, teda? No, jako věřím, že za ten produkt za 60 dolarů by tam byla trošku kvalitnější látka. Okay. A nebo taky nevíš co, jako, to je druhá varianta. A. Dobře, no to mě se přivádí k tomu, že mám tady připraveno několik Star Wars témat, i kvůli tomu, že se nám blíží, že jo, epizoda 8. Ano. Takže jo, mám tady připraveno výborně, jako témata, takže až se o tom budeme bavit, tak ty si tady můžeš oblézt pláštík. My jsme na to chtěli teď v neděli. Budeme na to teda asi spíš příští týden až. A už mám co si vzít na sebe. Jasně, takže to znamená, že v neděli vlastně můžeme dělat ten stream nakonec, co? Ano. No výborně, tak když bude čas, tak ho uděláme. Okej. Okay. Dobrý, takže tohle mi přišlo ještě něco, nebo to je vše? To je vše. Ode mě je toto vše, nebo vše, na co si teď vzpomínám. Tady na zdi mám furt jako témata, ale ty jsou na díl. Ty jsou na deal. Dobře, tak jelikož už tady koukám, čistá stopa, má teďka 42 minut, tak je teda na čase Geek Talk ukončit. Takže ano. Doufám, že se vám líbil, doufám, že jsme vás trošku se pobavili, třeba o něčem i informovali, což se vždycky snažíme tak nějak pěkně vyvážit. No a budeme se na vás teda těšit u další tvorby tady na našem kanále CGS. Budeme se na vás těšit na našich teda pravidelných snad už streamech. To by ještě tady mělo zaznít, že teďka toho Shoguna 2 streamujeme pravidelně vždycky v pondělí. Když ne v pondělí, tak ve čtvrtek, a když náhodou máme čas, tak v pondělí i ve čtvrtek. Takže tak to teďka je. A vždy je to dopředu. A vždycky na začátku je talk show část, takže tam se nás právě případně můžete vždycky doptat na nějaký věci. Je tam vždycky na to těch 30 minut prostoru, a nebo my si tam někdy právě připravujeme nějaký ty naše vlastní kratší témata, který tam probíráme. No. Takže můžeme se setkat i nějak jako v reálném čase na těch streamech, také teďka nedávno na kanále vám vyšla druhá pozvánka na LAN party, kterou pro vás v Praze pořádáme, takže na to se můžete podívat, pokud byste se s námi chtěli z 29. na 30. setkat osobně. No a teďka už je to teda všechno, takže budeme se na vás prostě těšit zase někdy příště, zatím se mějte dobře a nazdar. Nazdar. Tak jo.